Dovolujeme si vám představit střediska Porcelak, střediska profesionálního ošetření vozidel. Při převzetí vozidla je vozidlo důkladně prohlédnuto. Systematický pracovní postup je plně profesionální. Začíná důkladným předmytím vozidla. Aplikací profesionální autochemie s použitím moderní techniky se odstraní z ošetřovaného vozu veškeré nečistoty jak z rávků kol, tak z rámů dveří, kapoty a kufru. Ošetření interiéru je další fází systematického pracovního postupu. Probíhá suché čištění a odstranění prachu ze všech povrchů. Po suchém čištění je interiér vyčištěn mokrou cestou. Autokosmetika Porcelak odstraní z interiéru až 95% nikotinu ze všech povrchů. Součástí mokrého ošetření interiéru je i tepování sedaček. Na ošetření interiéru z pravé kůže je opět použita speciální autochemie. Po jejím vyčištění jsou sedačky napuštěny speciálním včelím voskem. Po vyschnutí interiéru je aplikovaná speciální ochranná autochemie, která oživí vnitřní plasty a brání usazování nového prachu. Konečnou fází je ošetření laků a venkovních plastů. Fáze ošetření laku se skládá z vyčištění laků, nanášení ochranných vosků a následného vyleštění. Touto metodou dokáží technici ve střediscích Porcelak zrenovovat všechny typy laků. Odstraněním oxidace a za použití speciální technologie získá lak vašeho vozu novou živou barvu a původní lesk. Toto ošetření laku je dlouhodobé. Máte zájem o takovéto profesionální ošetření? Pak Porcelak doporučuje ošetření vždy na jaře a před zimou. Těšíme se na vás. Zdraví vás Porcelak tým.